tam líbí, já nevím. Nevím, jak jsi to udělal, ale teďka tady mám boje. Tak tam jedi nejka. Nevím, jak jsi to udělal. Ale díky počasí, to opravdu pěkně už. Co pak, ono to není jenom počasím, že jo, to taky je tím, že to člověk musí obrátit párkrát, jo. Ve skutečnosti to je díky obracení taky. To už dělám teda tím obracákem. No. Jsem dělal obracákem. Teďka to prasklo, no, štíka tam. Prakticky zase, když jsem to dojel. Takže já nevím, mohu aby já dneska večer, dneska to nahradím na napise. Ne, voda čistá voda. Ze studně. Pil jsem. To je domácí, to není ta vaše tam z města. Pil jsem, než jsem šel. Tak ti toho tady už nevypapáš. Jde to jak svý. Podařilo se to. To říkám, já zítra jdu pryč. Já nevím, kdy se vrátím. Co jdeš se všem? Ne, jdu dělat střechu s klukem. Jo, takhle. No a potom ti... Takže nebo... takrát a každý večer takrát otočím, no. Jenom dneska to ještě otočím jednou. Ono je to skoro sutý člověče. Nebo skoro sutý. Já jsem to otočil jako jednou dneska. Předpoledne jsem to posekal, já nevím, tak nějak odpoledně jsem to šel otočit a ono někde tam, kde toho bylo míní, víš, tak už to bylo docela dobrý. No, ono to. No, to už je to dneska, nebude o to, víš, ale. No, tak aby to. Já to večer otočím a pak to otočím zítra, až přijedu, no, to nevím, ale kdy přijedu, že? Tak, no jasně, no. A... pískni, no když si to řekl. Není záč, jo. No to pěkný, opravdu pěkný sen. Já se tím, že to je.